Moderátorky zpravodajství líčí a upravuje vizážistka Martina Kosová a obléká prodejna Jeans Shop. Dobrý den, milí diváci. I dnes vás ráda vítám u pravidelných zpráv z ostrova a jeho okolí. Reportáž z minulého týdne, která se týkala digitalizace, je stále aktuální a proto ji pro lepší informovanost předplatitelů kabelové televize odvysíláme ještě jednou. Jak mnozí předplatitelé jistě zaznamenali, dochází v posledních dnech častým výpadkům digitálního vysílání. V současné době se provádí rekonstrukce na střeše v Domě kultury a bohužel ta rekonstrukce se nedá udělat bez toho, aby ty dělníci přešli před těma anténama. V analogu to vysílání dokáže samo naskočit, u digitálu se to ne vždycky povede, když je ten výpadek na tom příjmu krátký, to znamená, že ten člověk před tu anténu přejde. Snažili jsme se teď už domluvit na kontrolním dnu, že ty pracovníci před těma anténama chodit nebudou. Až se ovšem práce přesunou do bezprostřední blízkosti antén, budou diváci včas informováni o tom, že v dopoledních hodinách se bude moci stát, že příjem nebude téměř žádný. Další otázka patří ke stanici Markýza. V úterý 14. jsme vypli Markýzu. Důvod je jasný, protože oprávnění šířit slovenské privátní stanice v Česku a opačně Novu a Primu šířit na Slovensku je protiprávní, takže kabelová televize Ostrov, tak jako v minulosti ukončila šíření Jojky, tak se teďka ukončilo šíření Markýzy. Připravuje se nějaký program místo té Markýzy. Místo tohoto programu se počítá s dosazením jiné, ale bohužel ne slovenské stanice. Poslední informaci budeme věnovat digitálnímu vysílání, které projde ještě jednou a už naposledy zásadní změnou. Bohužel v současné době, tak jak šíříme digitální signály, tak i v podstatě od těch poskytovatelů přijímáme přes pozemní nebo satelitní digitální vysílání. A v podstatě ty data překlápíme do toho digitálu v kabelu bez jakékoliv úpravy, protože ta úprava v podstatě není nutná. Pro diváka to má tu špatnou vlastnost nebo tu nevýhodu, že pokud dojde k jakékoliv změně na straně vysílání, tak se to vlastně projeví i na straně příjmu. Zjednodušeně řečeno, pokud se něco změní ze strany poskytovatele u šíření například Novy, tak ten, kdo ji přijímá digitálně, si v tom okamžiku musí celý multiplex znovu načíst a naladit. Proto jsme se rozhodli provést, odborně se tomu říká, přemapování těch identifikátorů jednotlivých programů tak, že vlastně si vytvoříme vlastní tabulku těch PIDček a budeme to v tom kabelovém digitálním vysílání od nějakého okamžiku, kdy k tomu dojde, nadále už trvale šířit pod stejným identifikátorem. Pro diváka to má bohužel tu nevýhodu, že se to bude týkat všech programů, to znamená, budou si muset znova načíst celou nabídku a seřadit. Ovšem zásadní výhodou pro něj bude to, že od té doby do budoucna se řeknu to laicky, program ČT1 bude šířen trvale se stejným identifikátorem a při jakékoliv změně na straně vysílání se to už u diváka vůbec neprojeví. O všech plánovaných změnách a výpadcích souvisejících s vysíláním kabelové televize budete prostřednictvím našich zpráv, informační smyčky a také internetových stránek včas informováni. Od 1. července letošního roku skončí možnost zapisování dětí do pasů rodičů. Společné pasy bude možné používat do června roku 2012. Pokud tedy nemáte děti zapsané v pasu, nejspíš to už nestihnete, protože na výrobu pasu je zákonem stanovená lhůta do 30 dnů. Ten datum nejzazší je k datu výroby toho pasu. Takže se může velice lehce stát, že žadatel, který si podá žádost k dnešnímu dni, již víceméně nestihne zápis tohoto dítěte do cestovního dokladu. Samozřejmostí je, že pasové fotografie vám pořídí přímo na úřadě. Vlastní cestovní pas bude potřebovat také mimino a batole. Co se týká těch cestovních dokladů, tak děti do 15 let ty cestovní doklady zastávající právní úpravy podotýkám, protože samozřejmě avizovaná určitá změna navýšení správních poplatků, což proběhlo i v médiích, tak činí 100 korun. Ten cestovní doklad má omezenou platnost, není platný 10 let, ale po dobu 5 let. A samozřejmě musí ho mít i nově narozená miminka.
Zeptali jsme se, jak je to s platností pasů u kojenců a jejich aktuální fotografií. Zdali je nutné pas měnit častěji, než je stanovená doba. Ne, ta mezinárodní dohoda, včetně té legislativní úpravy, je na dobu 5 let, takže zase záleží na jednotlivých státech, tak, aby případní občané, kteří vycestují do některého státu z exotických zemí zejména, aby respektovali a akceptovali jejich právo sekundární. A tyto informace naleznou většinou na stránkách Ministerstva zahraničních věcí. Součástí pasu s biometrickými údaji je otisk prstu, který budou muset děti dávat až od 12 let. Pas pro osoby starší 15 let vyjde na 600 korun. Od příštího léta tedy bude platit, že každý, kdo překročí státní hranice, musí mít vlastní doklad totožnosti a děti nebudou výjimkou. Konec školního roku je na základní škole J.V. Myslbeka spojen se školní akademií, kterou děti připravovaly již po 10. Tradiční školní akademie je rozdělena na 2 části. Dopoledne proběhla generálka, které se účastnili v podstatě jenom žáci, jako diváci a jako vystupující. Odpolední vystoupení bylo určené rodičům, účast byla hojná, vybralo se poměrně hodně peněz na dobrovolném vstupném, které bude součástí rozpočtu Sdružení rodičů a přátel školy. Částka vybraná na vstupném přesáhla 3000 korun. Samotné přípravy na akademii jsou opravdu náročné, protože nic se nenechává náhodě. Vystoupení připravovali děti jak v mateřské škole, která je součástí našeho zařízení školského, tak i děti základní školy. Vystoupení se připravovala při hodinách hudební výchovy, dramatické výchovy, při hodinách tělesné výchovy, protože se jedná o vystoupení taneční, dramatická a podobně. Všechna vystoupení byla skvěle nacvičená, k vidění byli malí mravenečci, spousta dalších skvělých tanečních choreografií i deváťáci, kteří se školou letos rozloučí, se předvedli v netradičním oblečení na směsici různých písní. Další velkou akcí bylo sportovní odpoledne. Akce byla určená především dětem z prvního stupně, jednalo se o soutěžení v družstvech. Družstva se skládá ze 3 dětí a 1 dospělého. Mohl to být někdo z rodičů, případně babička, dědeček, strýc a podobně. Jednotlivá družstva obcházela stanoviště, kde získávali body za to, jak se jim dařilo, a nejlepší družstva dostala věcnou cenu. Děti pod vedením dospělého házeli medicimbálem, trefovali basketbalový koš, schazovali plechovky a podobně. Pro ty nejlepší byly připraveny balíčky se sladkostmi. Tolik mimoškolním akcím, ale škola byla úspěšná i v jiném směru. Podařilo se nám získat více než 6 milionů korun z fondu Evropské unie. Kromě vybavení školy, které budeme realizovat v průběhu letních prázdnin, tak nabízíme rodičům i dětem možnost využít školního psychologa, školní speciální pedagogy a logopeda a další jakoby zajímavé možnosti. Úplnou rekonstrukcí projde učebna chemie a fyziky, ve všech třídách budou instalovány nové tabule a realizována bude spousta dalších menších či větších úprav. Školní akademie i sportovní odpoledne se nakonec vydařily. Děti se konečně dočkají dlouho očekávaných prázdnin a v novém školním roce se samozřejmě přijdeme podívat na to, co se ve škole nového podařilo vybudovat. Den plný fotbalu v Ostrově se uskuteční v sobotu 25. června od 8:30 ve fotbalovém areálu u pekárny. Televize Ostrov je mediálním partnerem akce, kterou pořádá fotbalový klub Ostrov a Městský dům dětí a mládeže. V rámci dne plného fotbalu proběhnou turnaje 6 fotbalových kategorií dětí od 6 do 12 let. Zúčastní se celkem 66 mužstev, což je zhruba 700 malých fotbalistů. V doprovodném programu se představí fotbalový artista Jan Skorkovský a nebude chybět ani bohatá tombola. Celá akce bude ukončena v 18 hodin. Naváže na ní přátelské utkání, které se odehraje v neděli od 11 hodin mezi fotbalovým klubem Ostrov a Slavií Praha. Dům kultury Ostrov připravil pro všechny příznivce filmu Letní kino. Na letní scéně u Domu dětí začne v červenci digitální promítání pro veřejnost. Promítat se bude vždy v pátek a v sobotu od 10 večer. V programu budou zastoupeny různé žánry, jako je krimi, komedie nebo dobrodružné filmy a naleznete ho jak na internetových stránkách Domu kultury, tak i v infocentru a v kulturní příloze červencového ostrovského měsíčníku. Začátkem června byly ve městě rozmístěny 4 kusy červených kontejnerů, které jsou určeny pro sběr baterií a drobných elektrozařízení, jako jsou například kalkulačky, rádia, mobilní telefony a podobně. Jako nejfrekventovanější místa byly vybrány ulice Masarykova před první základní školou u čísla popisného 1148, naproti vchodu Penny Marketu a na městském tržišti v ulici u nemocnice. Do kontejnerů nepatří televizory, počítačové monitory, zářivky, úsporné žárovky a velké domácí spotřebiče.
Díky všímavosti občanů se podařilo zadržet zloděje, který řádil v zahrádkářské osadě na kopci za městským úřadem. Strážníci zde chytili muže, který se vloupal do zahradní chatky a hledal, co by se dalo ukrást. Místo plánovaného lupu si nakonec zlodějček odnesl tučnou pokutu. Jezdit zadarmo se zřejmě zachtělo řidiči, který natankoval na čerpací stanici ve Žďáru a bez placení odjel. Policie ho po chvíli dopadla na Starém náměstí a řidič své chování musel vysvětlit a natankované litry benzínu uhradit. Od 1. července letošního roku bude městská hromadná doprava zajíždět nově i k obchodním domům Tesco a Lidl, do Horního Žďáru a Hlubokého. Častěji bude jezdit také do Vikmanova a k nemocnici. Jízdní řád bude upraven tak, aby lépe navazoval na vlakové spoje. Autobus bude jezdit i o víkendech. Nový jízdní řád bude včas zveřejněn obvyklým způsobem na stránkách města Ostrova a v dalších periodikách. Odstávka systému centrální databáze biometrických pasů je plánována na pátek 1. července 2011 od 12 hodin. Nebude tedy možné zpracovávat žádosti o vydání e-pasů ani nelze biometrické cestovní pasy předávat. Provoz bude obnoven v pondělí 4. července. Bližší informace získáte na Městském úřadě odboru dopravně správním. Kontaktní místo kabelové televize se sídlem v Domě kultury vedle sběrny Sazky bude z důvodu čerpání řádné dovolené uzavřeno ve dnech 4. až 8. července. Děkujeme za pochopení. Ostrovský letohrádek slaví v letošním roce 50 let svého trvání. Galerie výtvarného umění byla v půvabné raně barokní budově otevřena v roce 1961. Ostrovští obyvatelé jsou zváni na výstavu Půl století výtvarného umění v Letohrádku, která v rámci oslav začne ve čtvrtek 23. června.